Boulder Dash je hra na NES a na mnoho dalších jiných platform, ale teďka budu hrát verzi NESovou a jsem opravdu zvědavý, jak to vypadá, protože je to moje oblíbená hra z 8 bitů, z C64, ale tohle vypadá nějak barevně divně. To vůbec nevypadá, jak to má vypadat. Jen pro jednoho, pro dva. Z roku 90. To je zrovna dobrý rok na hry. Ale tahle ta grafika nafouknutá, to teda nevím, nevím. Ukažte. Ale pro makaně to vypadá. Můžu si vybrat z barvy zelený. Ježíš, tady je barev. Si vyberu modrýho. Třeba bílá. Kde byla ta modrá? Já už ji nenajdu. Tak budu světle modrý. Password nechci. Přiletím letadlem, jo. Taková cutscéna dokonce. Mapa? Ale vypadá to vymakaně. Až na tu divnou grafiku to vypadá dobře. Aha, stejně můžu vybrat. No, to se mi líbí. Svět 1-1. A proč já v tomhle náhledu vidím tak cukatě, když normálně v emulátoru je to plynulý? Počkat. Jo, vyžírat i mimo, když držím a dám do strany, tak vyžeru na stranu. Ale normálně vyžírám tím, že jdu. Šutr mi nesmí spadnout na hlavu. Diamant myslím, že taky ne. Zkusíme to radši, abych věděl. Jo, tak diamant nějaký zabije. Že nic mi nesmí spadnout na hlavu. Protože na Linksu, když jsem hrál tam tu verzi, tak tam mi na hlavu diamanty padat mohly. Takže cílem je vyžrat tamhle 9 diamantů ještě a jít do exitu. A neumřít, nehodit si na hlavu šutr. Já mu i můžu sežrat. Stejně jako takhle vyžírám na stranu tu hlínu, můžu sežrat diamant na stranu, takhle, aniž bych tam šel, tak. Takhle pod sebou ho sežeru. Tak, se dá využít. Stejně tak můžu i odstrkávat ty šutry. No nemůžu. Já můžu odstrkávat takhle šutry. Ale na dálku nemůžu, že držím a dám doleva. A nedostatek. To šlo na Commodore 64. Tak, kolik mi ještě zbývá? Jeden, tak už můžu do exitu. Takže už na ostatní kašlu. Exit bude zřejmě na konci. Tohle jsem mohl ještě vyžrat teda. Tak, jsem tu. A pak začínám zase tamhle z toho domečku. A to je tady docela nějak málo levelů, ne? Já myslím, že to mělo tak 100 levelů, něco takového. Kde jsem? Tady jsem. Ale grafika těch diamantů je pěkná. A tady už je nepřítel. Ještě 3 mám sebrat. Přátelé, bývají blbí, že chodí jenom po zdech. Vůbec nesledujou hráče. Takže se s tím dá dobře počítat. Aha, tady nic není. To ovládání je takový gumový trošku. Jo, dávám dolů. Máš mu dolů a on se jako tak jako otáčí, jako že se mu nechce až potom teprve. A teď rovnou. Teď okamžitě. Někdy se bude jenom tak cuká. No, nevím, proč to dělá takhle. Musím dlouho držet, aby on se rozešel vždycky. Mě trošku na tom vadí. Taková maličkost, ale hrozně to otravuje v tom ovládání. Co tady stěhím? Musím nějak odsypat. Tak. Exit. Kde bude exit? Určitě napravo.
když tady jsem to sebral. Cože? Tak musí být někde tady. Tak kde sakra? Já tady nemám exit. Jen jsem zapomněl dát. No, tak bude na začátku teda. Jinde už být nemůže. No on je opravdu na začátku. Tohle to možný. Ještě dva levely a jsem v nějakým jiným místě, jo. To je zajímavý. A bude asi hrozně těžký najednou. Postupuju tak rychle po té mapě. 15 diamantů. A taky tam byly takový speciální, už nevím, jak to vypadalo na tom Commodoru. A že když na to spadl shooter a rozdrtil to, tak se z toho staly diamanty. Jsou dva, jo, nejenom když jsou dva šutry na sobě, ale když i šutry je tady na kostce, tak se odvalí dál. A když je šutr na hlíně, tak se neodvalí dál. Tak tady už nic není. Takhle risknu a projdu. Ještě pět. Ještě čtyři. Ještě tři. Ježíš, ten tam neměl spadnout, tam se spadnul ten druhý. Doufám, že ještě jich tady bude víc a že jich tady není přesný počet, vždycky jich bylo víc. Zatím. Ještě dva. Tamhle vidím dva. Jeden, dva a do exitu. A kde je exit? No, já jsem tady nějak... Někudy, kde jsem nebyl. Abych si to nezazdil. Tady někde. Nevidím přes ty čísla vlevo nahoře. A to zkusím teda doprava. Určitě bude tady někde. Jo, je tady. Už jsem se bál, že budu muset na to poslední místo, kde jsem nebyl. Tam jsem to měl docela zazděný. Poslední v tomhle světě. Nebude tam nějaký boss potom. Ale to je nějaký prázdný. Taky tam bývala nějaká rozrůstající se láva a podobné věci. To pak už nebylo jednoduchý. No ale tady nic není. 18, jo. Jo, já je musím zabít a z nich se stanou ty. Aha. Ale tam musím takhle vlítnout, jo. Hezky, taková hromada. A už jenom 9. To bych mohl vzít nějakýho jednoduššího, ne? Musím dát nějaký tře. To jsem moc chytře neudělal teda. Jsem udělal přímo blbě. Počkat. Tady s tím... To zařídím chytře. Tady potřebuji shooter, takže tam ho šoupnu. Tak, ten chodí tímhle směrem, takže tady mi to půjde. Tak. Exit. Tak, kde máme exit? Zase někde dole vlevo. No, tu bude vpravo. Dostávám za to body, když žeru. Nedostávám. Tak, je to. Zatím to jde. Ale jedu někam. Husky mě táhnou na saních a jedu do ledu. A jsem v ledu. To nevypadá jako led. Tamhle dole je pyramida, tamhle sopka, tamhle nějaká jeskyně. A tohle, že má být led. No, je to led. Jsou tady tučňáci s diamantama.
4 diamanty. Aha, takže já je mám pustit a oni mě tady budou zabíjet. Dobrý. A jestli oni chodí teda takhle blbě, tak já bych tady měl postavit nějakou past a oni budou chodit kolem té pasti furt. Takhle, když to tady v obědu. Jsem to měl v oběd víc. Sakra. Po obědu ještě takhle. Můžu vlastně napravit. A teď jsem to udělal blbě. Ale ne, to bude dobrý. A teď, když ho pustím, no vlastně, on bude chodit tady jenom dokola. No to jsem to neměl udělat takhle malý. Uvidíme. Tak a on bude chodit jenom tady okolo, podél zdi, že jo, podle svý zdi, dokola. Jo. Leze dovnitř, tam to obejde a zase jde znovu. Já, on na mě šách. No, u některých to takhle bylo, no, že jsme nemohli jít dva vedle sebe. Že on, když byl hned vedle mě, tak mě odprask. Musí být o kostičku mimo. To taky šlo urychlit tenhle začátek, tady to nejde. No, takže když já ho pustím, takhle sem nahoru. Já to tady nebudu vymýšlet složitě. Udělám zase takhle kolečko. To trošku fungovalo. Bude do háje. Tak já mu to zežeru. Tak. Hlavně, že se nedostane dál. Bude si tam chodit dokola. A co když se dva srazejí? Co se stane potom? Tak. Láky pustím. Ježíš, zase jsem k němu vlez. Sakra. Já jsem nechtěl ani tak vysoko. Já jsem chtěl zatočit, že to zpomalené ovládání. Kolik mám životů vlastně? Já jsem teďka byl zvyklý z toho Linksu. Tam bylo nekonečno životů. A tady nějak nemám životy. Co pauza? Že bych taky měl nekonečnou? No tak tady už to bude trošku těžší, no. Takže odpál. Zeberu. Dobrý. Zase tady v obědu. Jaj! On si jezdí po té své straně, ale to už tam můžu nechat. To je. Jsem tu hrdině vytáhl pod nohou. Počkat. No, oni už tam chodí spolu. No, tady teda odevřu, ať si jde pryč. Takže počkat, on tady není oddělený a půjde po mně. Musím oddělit takhle. Tak. Ono mi to spadlo na hlavu. Já jsem na to zapomněl, že mě to zabíjí. Je. Ale i v tom Boulder Dashovi na C64 šel, myslím, diamant sežrat ze spoda. Protože mi nespadl vlastně na hlavu, já jsem to vyžral, že jsem tam vlez. A měl jsem ho na hlavě, že mi nespadl na hlavu, a pak jsem ho nahoru vyžral. Tady ani tohle nejde teda. Ale mám tady nějaký kód. Můžu pokračovat rovnou, tak já jdu pokračovat. Ale jak tak koukám, jak se zvyšuje ta obtížnost, tak asi to bude ten zádrhel v tom, že je tam jenom tak málo levelů. Ale ono by to nevadilo, kdyby to ovládání, to je taková blbost. A jak to zkomplikuje to ovládání? Víte, tohle to zpožďování, no. Co kdybych to udělal nějak chytřejc a ne, se tady s nima páral. A tady takhle v obědu všechny. Vypustím je všechny. Vyžeru to všechno. A to ani všechno vyžírat nemusím. Tak oběru tady ty budou stačit. Tady vyžeru, takhle to vyčistím. Oni se tím pádem budou držet těch vnitřních čtverců. Nevím teda, jestli je to extra výhoda nějaká.
otevřu. On začne chodit dokola. Otevřu. Jsem stejně udělal blbě, já jsem měl poslat nějaký jinak, ale nevadí. Tohle je furt ještě dobrý. Tak. Mu to ukradnu, ne? Teď mu to ukradnu, tak. Čekat. Já zase odevřu tudy. Pohodě. Ještě mu to ukradnu rovnou. Tohle odevřu tady třeba. To ale muselo dělat to, co chci. Můžu jít do exitu, který je kde? Zase dole vpravo. Tam bývá často. Jo. A úplně jednoduchý. No, tohle už vypadá hůř. Sloni jsou tady zamrzlí. Nebo mamuti. Kolik? 4 diamanty jenom, jo. Aha, zase je musím pustit ven, sakra, to ale nechci. Tady musím udělat nějaký místo. Aby on někam hrozně daleko jezdil a nechodil tady furt. Takže to on stejně bude dělat. Tak, takže když ho pustím, on půjde tady po té levý zdi, pak půjde tady dolů. Tady nahoru, zpátky. Nebo bych mu to mohl taky hodit na hlavu a tím ho zabít. Tak, vypadni. Kudy jde? On jde tudy. Já jsem myslel, že půjde dolů. Já jsem chtěl zasypat. Čekaj, až se budeš vracet, ty uvidíš. Se někam jinam, on zase půjde horem teďka, no. Já na něj kašlu, nebudu ho zabíjet. Tak. To už nestihnu, stejně jsem ho chtěl zabít. Tak, tenhle to vezme taky horem. Tak. On tam dojde. Teď budeme obtěžovat. Dobrý, ale čím víc místa tady dám, tak tím víc, nebo díl oni tam budou chodit. A díl dají pokoj. Tak, odjeď. Tak, já tam vlítnu. Seberu si to. Tak a teď, jestli tady oni budou nějak synchronizovaně chodit, tak to bude problém. Ale vypadá, že ne. To dobrý, je tady mezera. Tak, ty odjeď. Já ti to tam vyčoruju. Tak, a můžu jít do exitu. A exit předpokládám vpravo dole. Tady jsou taky! Jau! Pane bože! Já už jsem to smažil do toho exitu. Hlava nehlava, no. Kde je ten exit? Já ho teďka nevidím. Určitě vpravo dole. Tak proč já jsem šel tam? Jsem to chtěl vzít tak a tak. Je taková dlouhá cesta. Tak počkat, já to budu dělat tady. Když tady bude exit. Předpokládám. Tady bude exit. To tady vyžeru. Jak to, že teďka mě nezabil ten mamut, když jsem mu vyžíral ze spoda? Jako minule jsem vyžíral ten diamant. Asi jsem se zastavil moc rychle. Tak, odjeď. A tenhle jede pozdě. Tenhle jede tak, jak jsem čekal, že pojedou. Au, jsem byl moc blízko, já už jsem to viděl. Ale na poslední chvíli jsem to viděl. No a to bude složitější, tohleto.
To je nejhorší, že se musí dopředu připravit to místo. A nebo že bych to udělal tady. Jak to, že on jel tak rychle zpátky, to prošel tady to celý, jo? Nějaký nesmysl, ne? Jo, ono to tady je zavřený. Aha. Ono se to tady zavřelo. Tak on tam potom nešel. Tak, sem půjdeš a tady budeš bloudit. Tak, tady budeš chodit. Aby to šlo udělat i tak, že je tam uvězním, ale to by bylo moc práce. Tak, pojď. A tohle ti hodím na hlavu. To je přesně mířená střela. Těsně vedle. Tak si to tady vemu. Tebe pustím. Dobře, se mi to nepovedlo, tak teď. Jenže teďka už půjde ten druhej zase. Že jo? Jdeš? Nejde. Teď jde. Horem, tenhle jde spodem. No, taky jsem ho netrefil. Vyžeru. Tohle schodím, kdyby tam náhodou někdo šel. Tyhle pustím oba už najednou, ať daj pokoj. Tak, teď bych mohl být někde v bezpečí, tohle tady vyžeru radši, ať tady mám víc místa. Že tady nejsem v bezpečí, do prčic. To není dobrý. Vůbec není dobrý tohleto, co tady dělám. Trošku to tam poházím. Tak, můžu jít do exitu. Ano, je tady exit. Já to věděl. Tak a tamhle dole jsem viděl něco novýho. To bude určitě ta kyselina. Kolik jich mám mít? 10. Tamhle jeden. Jeden. Jenom se mají vyzbírat, nemusím tady nic zabíjet, doufám. Moc tomu nevěřím teda. Ale nakonec asi jo. No, tady se to rozlejzá. Já jsem vlez k němu. No, když ono se to rozleze moc rychle, tak tady musím spěchat, no. Když se to rozleze moc rychle, tak mi to sežere ty diamanty. Ale se nerozleze, bude v klidu. Dělám tady odvážné věci sice. A úplně stejně chcípnu. Ježkovi zraky. Připojit. Od začátku, jo. No tak to ne. No tak dám tomu teda ještě jeden pokus, ale pořád okola tady dělat to, co už jsem udělal. To mě teda dvakrát neláká. Takhle to obžeru. Teďka to zkusím tou novou technikou. To bych mi to muselo zahnout, jo, kam chci. Ježiši, pomoc. Kam šel ten druhej? Jak to? Je, teď jsem pustil jinýho. Do prčic. Budeš tam chodit do smrti takhle dokola. Když tam jsou uvězněnej. Ne, nechte mě. Sežereme. Šel po mně. Sežereme. Ježíš, tenhle je tam taky uvězněný, nebo co tam dělá? To ještě nestačí. Já tam jsem nechtěl. Ježíš, ten taky ne. Pryč. Úplně v klidu.
Já, tak to bylo to leto. Tohle bylo těžší, než ten level, kde jsem skončil. To musím vyžrát. Kdybych pustil jednoho a zabil ho, aby to bylo možná jednodušší. Že trefit ho. To samozřejmě šlo, tady na něj nalíčit nějakou past. Já už tady mám nalíčenou vlastně. To zkusím. Uvidíme, jestli to vyjde. Tak pojď. Uvidíme. Mám tady dvě pasti připravené. Haha, oni z něj nevznikli diamanty, jo, sakra. No, aspoň je tam o jednoho míň. Takže jsem si to tady teďka zasypal a oni tady budou otravovat. Tady není dobrý, ale tamhle mám připravenou past zase na dalšího, takže bych je zabil. Půjde dolů. Už jde. To odjistím. Pustím. Mrtvej. Tak další past už tady nemám, jak tak koukám. Ale mohl bych tady vyrobit tuhle. Taková nebezpečná krátká. Ale mohlo by to taky vít. Tak jdi. A ty taky jdi. Tak. A já vlastně ani nemusím zabíjet. Oni odejdou a jim to tady vyčoruju. Bude klid. Tak. A je klid. A teď jsem tam, kde jsem skončil. Tak se na to podíváme. Bylo jednoduchý, jenom tady se nezabíjet furt o tu samou příšeru, která nic nedělá. Bude to v pohodě. Tak. A tady jsem někde rychle zatočil, protože jsem tam čuchal diamant. Tohle nebylo moc dobrý. To se tam zasypu nějak. To tady zkusím odklidit. No, to by moc nepomohlo. No, tak doufám, že jich jsem dali víc. Asi ne, co? Kolik jich potřebuji? 6? Takže já tady asi budu muset někoho zabít. Sem se nedostanu, jsem chtěl říct, ono se to vlastně sklouzlo. Ten jeden mamut po tom druhým. No ale tolik jich. Tak já se sem podívám rovnou. No tolik jich tady není přece 9. To je nějaký nesmysl. Musím zničit tu kyselinu asi. Když zabiju tady ty šašky. Tak jsme zjistili, že mi dá jenom body v minulém levelu. Takže já jdu zabít kyselinu. Nic jiného mě nenapadá. Rozrůst se pode mě tak. Ne, to taky není. Jo, já ji musím uvěznit. A ona pak, když se nemá kam rozrůstat. Tak se z ní stanou diamanty. No, nic mi nespadlo na hlavu, zázrak. Tady potřebuji ještě něco dát. Dělej. No, zatlač to tam tak. Je to uvězněný, není tady ještě dole. Teď to zase od to.
tam, tak, a ještě, tak, a šikmo to snad neleze. Je to uvězněný, že jo? Je. No. Tak jsem zvědavý, co se stane. Ještě tady to musí zaplnit tyhle dvě kostičky. Dělej, ne, to mám na čas. No to nežere. Co má znamenat? Jsi to rozhodlo, že to nebude žrát. Už to žere. Teď přece nebudu teďka chodit a vyzbírávat diamanty a riskovat život, když teď se z toho všude stanou diamanty, určitě. Už to tady vyžere a pak se bude chtít ještě posunout dál, ale už nebude mít kam. A to si počkám radši, ještě bych se zabil a neviděl bych to. No, a je to tady. Teď se tam ještě dostat. Což bude horší. Já musím zajít sem, tohle otlačit. Ještě. Půjde pryč, tak. No, nevím, jestli mi to úplně vyjde. No mi to nevyjde, do prčic. Já jsem tam měl zalíst. Ale ještě možná by to šlo zachránit tady z druhé strany. Nějak. Bych tohle postrčil pryč. Bych postrčil taky. Nevím kam. Bych potřeboval projít spodem nahoru spíš. Zkusím. Takhle a takhle. Bylo mi to k něčemu? Asi ne. No, sakra. No a mám málo času, teďka už to nestihnu. To je blbý. A kdybych pustil tady tu příšeru. Počkat. Ne, nepustím, ona mě hned zabije. A pak jí zabil a tím jsem zničil, no to je moc zkomplikovaný. Už mi dochází čas. Já to zkusím 17, ne 4. Aha. Teď jsem to vyžral, že jo, teď jsem ho pustil, když jsem nechtěl. Že mě ještě zabije, no. To už by stejně nestihl 10 sekund, že jo. No takže já to tam musím ucpat. Ale tak, abych se do toho dostal. Nebo já jsem se do toho dostal a měl jsem to udělat nějak líp, no. Já blbě. Krucinál. Jsem do toho měl zalíst. Ale tady jsem to zabednil. Jak to? Au. Neříkejte mi, že game over. Proto. Jak to, že to tam vylezlo a teď to tam vylíst nemělo? Teďka spěchám a zabije mě to hrozně rychle. To zacpu. Tak tady to mám ucpaný, na téhle straně. Tady taky, ale až dolů ne. No, co to dělám? Čekat. Do lidi. Tady to schoď. No, už se to tam nacpalo. Je to ucpaný. Tady je to ucpaný. Jo, teď je to všude ucpaný. Jo. No. K ničemu, teď už se tam nedostanu. Tamhle vpravo, jak to tam vypadá? Tam je nepřítel. Počkat, ale to by možná mohlo jít. Ten nepřítel, já ho odbouchnu totiž. Až to skamení. To mi asi taky, jo, možná mi to pomůže.
Až to mi nepomůže, já ho neodbouchnu. To bych musel hrozně rychle. Můžu zkusit rovnou teď. Já musím odbouchnout na dálku, rychle utíct nahoru a hodit mu šutr na hlavu a on nesmí uhnout a zabít mě. To nejde stihnout přece. Ono se to nevyžralo. No tak teď už je to úplně v háji. Tady dole bych ho sice mohl odežrát, kdybych se tam nějak dostal. Teď už se tam asi nedostanu ani tak. Jenže on jak vybouchne, tak by mě smet ten výbuch. No nebo leda, že bych pustil tohodle, jak jsem to předtím plánoval. Jak já mám pustit? No, když hned vylítne na mě, že jo? Game over. Já se chci dostat ještě do dalšího světa. Proč je to připojování takhle blbě? Počkat. Jo, já si tam můžu dát rovnou ten level přece. Já nechtěl tady. Já se tady zabiju. Protože tohle nechci dělat furt znova. Tak, tam ten level. To byl tenhle. Proč jsou tam ty příšery? Mě hlava nebere. Jsou tam jenom tak. Takhle, to potřebuji na ucpat. A potom to potřebuji ucpat tady. Takže z toho stejně zase nedostanu. Má se to vůbec takhle dělat? Já nevím. Mně to přijde nějak hrozně moc komplikovaný. Jakože to zabedním, to jo, ale jak to potom odbedním? Furt přijde, že mám tu příšeru pustit a to si odbouchnout tu cestu, ale to je překomplikovaný úplně. Tam mi spadne zase na hlavu. No ale jinak to nejde udělat, já to musím změnit na ty diamanty, protože jich je tady málo a jak mám sebrat 10, a těch tady rozhodně 10 není, takže já to tady musím nějak zařídit tohleto. Aby se to tady ucpalo. Tady se chybí. Se odkloní pryč. Co když tu příšeru pustím takhle ze strany? No tak mě stejně sejme. Mě sejme, protože musím být o kostičku vedle. Pokračovat. To nemůže být takhle komplikovaný, jak jsem to vymyslel. To je nějaký nesmysl. A není jich tady opravdu 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Podíváme se, jestli jich tady opravdu není 10. Jeden, tamhle je dole druhej, jen takhle narychlo to vemu. Tady je třetí. Ten si nevemu. To tady zabedním teda. Teď jsem to zase odbednil.
Zabiju se? To nejde. Jsem z toho blázen. Tady jsou tři, tam budou taky tři, to je šest, no. Takže šest diamantů tady asi tak seberu. Takže opravdu tohle musím odprásknout. Au. Možná tam musím vlítnout takhle rychle na začátku a rychle to tam něco s tím udělat, než se to rozleze, protože pak už je to moc komplikovaný. Takže rychle jdu, ten mě hned zabije. Dobře. No tam přijde nějaký moc najednou těžký. Celou dobu pohodička, pak to pojde šílený level. Šmada jsem prošel pod tím. No já jsem to tady ucpal. Jenže to není problém to ucpat, problém je to potom odecpat. To musí být něco s těma nepřátelema. Jenže oni jsou tam v jedný komůrce a to já je neosvobodím. Nikdy bych se zbláznil, tohle bych mohl osvobodit. A na to pak nemůžu týden čekat, než tam přijde. Tady potřebujeme, teďka už to zase vylezlo. No, to tady mám ucpaný. Ale je mi to k prdu. Tohle když odstrkám. Tak to už to z toho nikdy nedostanu. Nebo to má sežrat tu příšeru a ta to vybouchne rovnou. To taky možná dává smysl, já nevím, co to udělá, když to sežere příšeru. To se asi brzo dozvíme. Možná. Sekund ještě. Tady k té příšeře to jde, tamhle dole. To taky někam mělo jít, k té příšeře. Kde je? Tamhle, ještě daleko. Ale, týhle se to dostává. Už je to u ní. Teď ti to schramstne. Jsi to nějak rychle rozlejzá? Předtím to trvalo tak dlouho, ta jedna kostka. Ono jí to asi nesežere. Když to není takhle ucpaný. Takže bych to měl zabednit i s tou příšerou. To se mi taky nějak nezdá, ale asi je to nejjednodušší, co mě napadá s tím tady dělat. Teďka už je pozdě. No, tuhle tu bych mohl zabít. No, co s tohle tu? To nemůžu ani pustit, že jo? Když to vyžeru, tak nestihnu utíct. Tak teďka stihnu utíct, ale počkat, já ji můžu zabít teďka. Sakra. No, to nejde stihnout. Tak jestli ona vybouchne, když jí to sežere, tak by to ještě možná šlo. Ale to mi taky přijde, jako že se to tak nemá dělat. To je nějaký překombinovaný hrozně. To, co tady vymýšlím teďka. A to tady celý zasypu.
Tak, tady jsem to zasypal a teď to jde sem. Směrem k příšeře. Takže tady to musím nějak ucpat. Takhle. Tak, ale tady jsou ještě volné místa. Takhle. Tím je čas. A tady pode mnou tady ucpaný, sakra. Jsem si to hodil na hlavu málem. To mi nevíde čas, když to tady takhle prodlužu. Ale možná je to aspoň bezpečný. Takhle. Ještě bych mohl tohle dát na stranu, tohle vyžrát. A hodit si to na hlavu úplně trapně. A to by stejně asi tam nedolezlo. Protože na to by nebyl čas. 120 sekund sice. Ale ono... No ale aspoň to by byla nějaká šance něco zkusit. Já si to takhle trapně zkazím. Já jsem věděl, že to nemám dělat. To všechno takhle vyžeru, teď jsem to chtěl tady podhrabat a ono to nejde. Tak takhle z druhé strany to vemu. Možná takhle rychle to objet, pak to řešit. Ale to je úplně nesmysl. To se nemůže takhle hrát. Ale nevidím tady nic jiného, jak by to mělo jít. No, game over. Naposled se připojím a zkusím to. Tohle mi vrtá hlavou. Ono to nějak půjde, ale... Nevím teda, jestli se to... Moc se mi to nezdá, že by se to mělo dělat tímhle způsobem. Je hrozně komplikovaný. Ježíš, to ovládání, já to nemám rád. Proč tam dělají takovýhle zpoždění? Člověk chce o jednu kostičku do strany a pak musí dlouho držet, ale... Nemůže ťuknout, protože když ťukne, jak to nejde. Zacpat. A teď jsem to udělal zas moc geniálně. Teďka tady zase... Prčic. Teďka tady zase nemám příšeru, ale můžu to odevřít. Teďka to odevřu. Že tamhle mám tři na sobě, když to tam odkopu, tak ono to odpadne. Odevře to vchod. A tohle je kolik? 3, 6, 9, 10, 11, 13. Hele, a to mám? No ale že by se to takhle mělo dělat. Se mi úplně nezdá. Je největší problém v tom, že to musím takhle odevřít. A ono se mi to neodevře. Ne, se mi to sice odevřelo, ale tady se mi to zase zavřelo. Tohle jsem pustil, tak ještě mu to tady takhle můžu hodit na hlavu, až sem přijde a tím to odevřít. Co tam dělá ten blbec? Ježiši Maria. Proč tady chodí takhle dokola? Co to je za nesmysl? Co pak se drží nějaký hrany? Počkat, no tak já ho zabít tady můžu, no. Ale k čemu mi to je? To mi k čemu není. No teď už ho nezabiju zase. Já ho zabiju. No. No, takže to taky zklamal. No tak ještě tohodle tady můžu zabít. Zase bude chodit tady v prostředku. Tak toho taky zabít nemůžu. Teda jako, že mi to neodevře dole. Tak ještě tohle. Ten mi sem nepřijde. Ten sem nepřijde.
On by sem přišel. Ježišmarja. Čekat, ale když by sem přišel... Čekat, takže on půjde spodem tam, takže já na něj hodím tady ten. To nemůžu trefit nikdy. No. Hele, on tam blbne. Teď ho musím trefit, kdybych nechtěl. On ho to trefí nad tím. Tak teda už nevím. Už jich tady ani víc není, ne? Tady je ten jeden, co tady běhá. To asi klidně můžu pustit. Ten už mi tady neuškodí. Neseš. Kam ty půjdeš takhle sem, tady dozadu, tady přijdeš tady dolů, tady půjdeš takhle dokola, ale diamanty dva. To obejdeš. Půjdeš tady nahoru. No to v životě ho nemůžu nasměrovat tady na ten šut, tady, tady to bych mu potřeboval hodit na hlavu. No, půjde nahoru, už mi dochází čas. No, teďka tady bude chodit zase znova, no. To už je ztracený. No, tak mě pojď zabít. No. Ta se mi snad zdá. No, nakonec bude taktika úplně nějaká jiná, ne? Nemáš se tím zabít ty sloni? A že z nich by se staly ty diamanty? Tak blbost, že jo? Jo, zacpu. Taky trošku ucpu, teďka se vrhnu tady na tu stranu. Potřebuji víc, no, už to leze ven. Ještě mě to zabilo. To ne, musím tam vlítnout. Oběd to, co jde nejvíc, pak to zkusit nějak zasypat a nechat to pro tu příšeru doprava. Ale to je blbost. Neříkejte mi, že takhle se to má dělat. Tomu nevěřím. Takhle přiběhnou, tady to oběd takhle. Tak, takhle. To asi paní tudy to vyleze. To bylo stejně už zase moc zavřený. To jsem dělal moc dobře. Už zase nedošahovalo. Já musím nechat otevřenou cestu k té příšeře. Tady nalevo to potřebuji zavřít. Takhle to oběhnu. Tak, co, jak to teďka vypadá? Blbě. A furt stejně blbě. Tak, tady je to ucpaný, no a tady mi to vylezlo. Tady už nemám šutry, nebo slony. Hele, já jsem to ještě ucpal. Tak, jak je to tady? Tak, a mám to. Je to ucpaný a vede to k příšeře. Za tou příšerou to není ucpaný, to vidím. Ale musí to zabít. Tak uvidíme, co se stane, když to zabije tu příšeru. Tady je to ucpaný, takže to půjde jedině sem. No, jsem to nějak zpomalil, už se tomu nechce. Mě to vyžere, půjdu radši dál od té příšery, až to bouchne. Tak a teď je otázka, jestli když to zabije tu příšeru, jestli se to změní v diamanty. Jestli jo, tak je to dobrý. No,
On se to vůbec nerozšiřuje, já mám jenom 120 sekund. Já bych to mohl dole ještě otevřít a vlíz tam. A teďka už to začne víc rychlejš, teďka to může na dvě strany. No, hlavně, že když to má volno, tak to leze všude. Když to je zavřený, tak to leze takhle pomalu. To ani nestihnu, ne? A jestli se stane to, že ta příšera vybouchne a ono to dál bude tekutý, tak je to blbý. Tak pak bych to musel udělat taky takhle nějak. Ale nechat si tam tady ty tři na sobě, který když odblokuju, tak oni odpadnou a já se tam potom dostanu dovnitř. To jsem udělal předtím, na začátku. No jenže pak bych tam musel zalíst. Protože jinak bych to potřeboval na dvou místech, abych mohl vylíst ven. Pak bych tam potřeboval zalíst, proběhnout to a někudy odstrčit toho mamuta zevnitř ven, abych mohl vylíst zase ven. 65 sekund, to nestihnu. Jestli to nezrychlí. Ještě 3, 6, 7 kostiček. 6. Čtyřicet pět sekund. 5 kostiček. 39 sekund. 4 kostičky. Já se to ani nedozvím. Já se to chci aspoň dozvědět. Bych to stejně nestihl do exitu. Tři kostičky, 25 sekund. No nedozvím se to. Myslím, že jedna tam bude ještě nezaplněná. A pak by to mělo ještě zaplnit tou příšeru, že jo? Takže to je vlastně kostička navíc, takže to jsou ještě for 4. 14 sekund. 3. No tak to tady nemusím čekat. Můžu tohleto odbloknout. Takhle bych si to odevřel a šel tam vyžírat. Tak to nevím teda. Ale jiný řešení mě nenapadá. A nebo že by tím výbuchem se to změnilo na diamanty, i když se to neucpe? To je blbost, ne? Jsem z toho nějaký blázen úplnej. Tady se to zase neucpalo. Spaný. Tady taky. To zkusím proběhnout, než to tady. No, jsem nestih. Nestih jsem správně zatočit. Ale stejně by to bylo asi moc ještě daleko od té příšery. To není normální, to takhle nejde. Podle mě ty příšery jsou tady z nějakého důvodu ucpaný. Dobrý. Tak to tady ještě nebylo. Jde to kvitnout. Nejde. Čekat pauza a něco. Ne. Aha, tak já jsem skončil. No, tak to bude asi všechno. Ono to do mě asi nevleze. Protože to je jako zabraný místo a tam to nebude si vybírat cíl. To poleze vždycky jinam. Až když to nebude vědět. Aha. Až když to nebude vědět kam, nebo nebude moc jinam. Jak to, že teďka to leze tak rychle?
Jedna, dva, tři, čtyři. No, kdyby to takhle lezlo předtím, tak už to mám dávno vyhraný. Ale jak mě to zavřu, tak to leze hrozně pomalu. No, takže já jsem tady zabedněný. Nemůžu se ani zabít nic. Takže to by bylo všechno. Tak za mě nejdřív mě to překvapilo, že to má takovou divnou grafiku. Což se mi moc nelíbilo, ale nakonec to ani moc nevadí. Jsou tady animovaný ty objekty, které představují kameny. Diamanty vypadají pěkně, ale těch levelů mi tam přišlo, že je hrozně málo. Ale je zase pěkně udělaný, že to tam má takový příběh, že cestuju z jednoho prostředí do dalšího. A zase na druhou stranu je dobrý, že je tam těch levelů málo, že se dá někam dostat a můžu se o to snažit. Jenže bohužel, zatímco prvních pár levelů bylo úplně jednoduchých, tak potom to stěžklo úplně na tady tu šílenost, což teda nevím, jak se tohle to má řešit. Jestli tak, jak jsem to vymyslel, ale to mi přijde strašně komplikovaný. A o náhodě. Takže nevím teda. Potom tam mám připojování. Což se mi na tom Linksu líbilo, že tam jsem měl nekonečnou životu a mohl jsem opakovat ten jeden level milionkrát. A tady úplně zbytečně se musím připojit. A zase mám ty ostatní levely nedokončené. Ale na druhou stranu je dobrý, že si můžu vybrat, který z těch levelů v tom levelu, v tom světě si můžu vybrat jako první, takže když mi nejde tenhle ten třetí, tak si budu vybírat tenhle třetí a že udělám pak můžu udělat všechny ostatní, který třeba už umím. Takže to je zase ta lepší varianta, než kdyby to úplně skončilo a musel jsem úplně od začátku, anebo vždycky začínat od toho prvního. No ale to nejhorší na téhle hře je to ovládání. Jak jsem ukazoval na začátku, že já ťuknu do strany, ta postavička se jako hejbne, ale zůstane stát na místě. A já, abych šel do strany, tak nemůžu jenom ťuknout. Já musím prostě držet díl a to má za následek to, že někdy, a to ještě jenom někdy musím držet díl a někdy stačí jenom ťuknout. A to má za následek to, že když já chci zatočit jenom o kostičku, já musím držet díl a tím, jak díl držím, tak on se teda rozejde a jak díl držím, tak ještě držím přes tu kostičku, až jdu o dvě a někam, kam vůbec nechci. A to je úplně to nejhorší na celý hře, tohleto ovládání, tohleto zpomalení a nutnost držet to, ten směr díl ve většině případů, než se to rozejde. Což z toho dělá úplně neovládatelnou hru a strašně to vadí, ale. Taková blbost a strašně to vadí. No takže za mě průměrná hra. A ještě ke všemu ta obtížnost, teda nevím. Tohle bych si rád někde našel, asi na YouTube, by se to možná dalo najít. Jak se tohle to má řešit? Protože to mi teda vrtá hlavu. To bych možná mohl zkusit ještě najít, aby jsme to viděli. Takže já to ukončím, protože tady mi dojde čas a chcípnu. A než půjdu losovat hru na příště, tak se ještě podívám na YouTube, aby jsme viděli, jak se to má řešit. Jak se to jmenuje? Bowl Der Das Hörnes. To tam zapnu za chvíli. A kde pak to máme? Tady. Tak. Longplay. Tak se ukažte. Jste asi za voloviny. Co je tohle za level? To je tenhle ten, co jsem udělal. Tohle je on, že jo, který jsem neudělal. Takže on jde. Žere tyhle ty diamanty. Zbývá mu jich 6. Teďka už jsou tam jenom 3. Raz. Dva. On vůbec neřeší tu kyselinu tam. Ještě 4 mu zbývají. To on si to nechá padat na hlavu, utíká pod tím. Něco tam vymýšlí. No, takže on to bude zabedňovat taky. Zabednil.
Tady nahoře to má odevřený. On to ucpal sebou. Jo, ono ho to nezabije. Aha. No tak to, v tom je ten trik. On to ucpe sám sebou a tím pádem si tam nezacpe tu cestu a nemusí řešit, jak se dostane dovnitř. Ježíši Maria. No tak to mě teda nenapadlo, že mě to... Já myslel, že mě to zabije, že mě to zežere. No, dobrý, no. Tak jsme objasnili záhadu aspoň. Já to teda odstraním tady ze seznamu nesů. Odstranit řádek. Platformy, posílení platform odečteme. A vylosuji platformu, ze který budu hrát něco příště. Tak, bude to tradičně NES nebo něco novýho. Třeba Lynx už dlouho nebyl, jsem si na něj tak zvyk. Ano, bude to NES, už nic jiného tady nebude. Takže něco znesu. Teď vím, že se to musí tady odebrat, tady přidat, tady zvětšit a tady odmáčknout a vylosovat první hru, kterou budu hrát. Choplifter, to znám z hracích automatů. To se hrálo hodně, ale jak to bude vypadat na NESu? Řekl bych, že tam to bude nějaká jednodušší verze z automatů, předělávka. Tak potom. Prvního náhradníka, kdyby to nešlo spustit, ale to půjde, takže jenom tak cvičně si vylosujeme další dvě hry. Dance Extreme Prima. Nějaká hudební hra, jo? To asi ne. Takže nevím. Tak to teda netuším. A druhý náhradník. Athena. Tak to taky vůbec netuším. Takový jednoduchý název. Toho moc neřekne. No. Tady se můžete podívat na tenhle odkaz. Tam najdete seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. A za to získat tady odznak pod kameru s nějakou schopností a přezdívkou. A můžete si vybrat platformu, kterou podpoříte a která se bude častěji losovat. A nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. No a příště já budu hrát zase na NESu a Choplifter tentokrát. Takže na hracích automatech to bylo populární. Ale jak to bude vypadat na tom NESu, předpokládám teda, že to bude osekaný. Takže nějaká jednodušší verze. Otázka je, jak moc bude hratelná. To uvidíme příště.